Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším videem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho let's play za Skaveny. Ano, ano, Kvík se pustí do dalšího dílu, protože já si myslím, že Skaveny asi brzo skončí, vzhledem k tomu, že Lothern už má našlápnuto k poslednímu rituálu. Já teda upřímně nevím, co bude následovat. A pro mě to bude překvapení, vy už to určitě víte, protože jste to hráli, nebo se na to koukali u spousty jiných lidí, ale pro mě to premiéra, takže bez randa. Typuju, že se stanou... Jo, nemám asi armádu. Typuju, že se stanou dvě věci, buď to skončí a nabídne mi to jako jo, konec kampaně, nazdar, můžeš pokračovat ještě dál. A nebo pak bude něco ještě následovat, bude dál pokračovat. Já doufám teda zase, jako na jednu stranu doufám, že už bude konec, a druhou stranu doufám, že ještě úplně ne, ale asi by bylo na čase něco taky skončit. Hlavně by bylo dobrý teďka, víte co, najít nějaký poklad. To by bylo hodně dobrý. Síle se své hejbly, no, tak to je jediný náš poklado, tady nosič, poklado, hledač. Je tady někde desítka? Byl nějaký poklad, nebyl? Nebyl, tady nebyl žádný poklad, tady jsou tři poklady, k tomu už se nedostaneme. Tady je desítka, no, to je úžasný. Tady je druhá desítka. Tady je pět, myslím, že ne. Ty vole, tady je pokladů. OK, budeme muset na sever. No jo, ale než se tam dostaneme, to jak si budeme bez peněz. Tak jo. My budeme muset bojovat. Stačí nám zajet normálně třeba? Nestačí, musíme... Ale ono to je jedno, že jestli tak nebo tak. Víte, co bychom ještě mohli? My máme příjem jídla, ale já nevím... Tohle tady nepotřebujeme, sakra, ne? Přece. No jo, ale to ono nám to nepřidává peníze, ono nám to ubírá peníze. Takže spíš, kde máme tohle, tak to změnit. Veřejný pořádek v této provincii je v pohodě. Tor Surpindar, zde máme. Ale to je malá provincie, takže nám to tolik nevezme. Hele, tady máme dva poklady, že jo. Přemýšlím, jestli jsem se neměl vydat na jich, ale ne. Tady jsou jenom dva poklady, ještě nic moc. Teotikva je taky zrovna malá, ale ty příjmy jsou tady větší, takže tady bychom to změnili. A chrám Lebek, tady ty příjmy jsou ještě větší, si myslím, že jo. Hadí pobřeží, jo, to je vlastně příjmy jako by celý provincie, že jo. Jo, Hadí pobřeží 2000. Bohatství provincie 2071. Krát daně nám dělá 14, tady je stejný, ne, bohatství. 2128. Tady dáme, tady to zrušíme. Náklady na stavbu pro všechny budovy, to by nebylo špatný, že? Tak, to změníme. To nám trošku asi pomůže. Asi trošku, jenom tak nějak nepatrně, malinko. Tohle nám nepomůže, snad vůbec. Příjmy ze všech budov v této oblasti této provincie, to nám taky nepomůže. Ne, já nemůžu nic stavět, já prostě bych byl na mizině, že jo. Víte, co my můžeme? My můžeme... my můžeme maximálně tak bojovat. Takže Bastian a Kvík se vydají na Kasabar. Já nedával jsem to za úkol. Dával jsem to tobě za úkol. Jo, Kasabar. No, čeče, hele. Zruš, já to potřebuju kvůli prachům.
ty bys tam stejně nejel. Tak jo. A... Hoši, počkejte, nechcete obchodovat? Kult rozkoši. To zrušili, jsme minus 6. Ne. Bratrstvo. Oni nechtějí obchodovat. Je prostě... v perdeli. Jak by řekli Francouzi. V perdeli. Oui. No, já jsem chtěl s tím, s Kvíkem, ještě s Koumákem zabít tohohle joudu, ale ne, nic stavit nechci, jasně, můžu stavit miliardu věcí, ale nemůžu. Takže mě nech bejt. Hele, Lothar už zahájil rituál, vidíte to. A jo, bude třeba brzo konec. I Hexoatl zahájil rituál. Intervence ještěrů proti Lothernu, intervence temných elfů proti Lothernu. Kdybychom měli peníze, tak bychom vyhlásili taky Lothernu intervenci. A my nemáme, my jsme chudí. My jsme chudí krysy. Setkání s novou frakcí, plavidla chaosů. My máme tak tři kola. Teda tohle a pak ještě dvě. Jo, ten na mě dělá nájezdy, no tak Sudenburg tak nějak přežijeme. Když o něj přijdeme asi. Aj deadly, to víš, že jsi deadly, no to jsi taková smrtící krysa malá, no prosím tebe. Tak, Bastiane, bagnutá ta, on to neukazuje na tý myši, jak vidíte, tak ty žlutý, ty, když kliknem na tohle joudu. Jo? Žlutý šipečky. Tady to neukazuje. Tady to ukazuje. Že by to neukazovalo čistě jenom... A, tady to ukazovalo vždycky u toho, když je tam přirozená ztráta, ne? Neukazovalo. Ty vole, jsou novinky po 100 hodinách. Si člověk všímá věcí. No jak to uděláme, hele? Počkej, ty máš postavení, jaký oni mají postavení proti tomu? Tady, imunní vůči přirozeným ztrátám. Imunní vůči přirozeným ztrátám, no jezdy. A to je 50% všechno jenom, že jo? Tak to se nikam asi nedostaneme s 50%. Hele, víš co, my to můžeme udělat takhle, boom. A s Kvíkem... Kvík je rychlejší. Kvík je takový starý rychlík. Ten se bude držet v tomhle postavení, přepadu. Teď jsem měl 50%! Pohybový dosah 52%. Počkej, nájezdy ten, ale tohle taky 50... Tato armáda nemá dostatečný pohybový dosah, aby mohlo zajmout postavení. Mám 52%. Potřebný, požadovaný dosah v kampani? 50%. Už jsme zase u toho. Ach jo. Tak. Sielo, to víš, že ti budu. To víš, že ty jsi takový malý krysáček. tady jsme to vymlátili. Pojď sem. Bej se doplnit. Naše... Helena, pronásleduje mě furt. Už to vzdal, to je výborná zpráva. 2500 získali jsme další kolo. My jsme teda jenom 18 v mínusu. My se můžeme teďka vrátit. A jít pro tenhle poklad. Je paráda. No, on se sice vzdál, ale teď půjde po tomhle, ne, Joudovi. Ale je nějaký docela rychlej. Tak. Tady jsme se vším hejbali, že jo? Ty... Nehejbali. Ty... Pojedeš sem a zabiješ tohodle. Možná. Co to je tohle? Dračí ogr Shaggot. What? Je novinka. Jsem neviděl ještě. What the hell? Myslím, že jsem se ještě nesetkal. Koumák už se tam nedostane, nevadí. To zahájili, Hexoatl, jo, Hexoatl zahájil tenhle rituál. Teprve, tak to jo.
Tak to jo, to je jiná. Nevadí. My jsme nezahájili žádné, už asi nezahájíme. Já porazím tlakvu. Obsadím tady pouště. A to budu spokojen s tímto. My jsme prospali. Je to tak, byla to první série Warhammeru 2, takže jsem se ještě tak nějak seznamoval s tou hrou. Těch chyb tam bylo spousta na začátku. O tom žádná. To je jasný. Ale nakonec to ani úplně jako nedopadalo tak blbě, jak jsem myslel, protože jsem myslel, že to skončí daleko dřív. Aha, zničili intervenci. Jednu. Nájezd. Počkej, co tady děláte? Bretonská frakci. Ty, kýprusí. Co chceš, ty špínavý Francouz? My krysí máme lepší plány s váma. No jasný. Problém je, že já ho potřebuju doplnit, že jo? Škoda, že když najdete, jo, že to je po 100 hodinách další věc, která mě trkla teďka, že když najdete na tohle, tak vy vlastně vidíte ten pohyb, jo, takhle máme pohybový dosah, ono tady ve dvojici to vidíte i takhle znázorněný, ten extra pohybový dosah, který dostanete pohybovým nebo pochodovým postavením, ale takhle vám to taky ukáže, jo. Máte takhle, bum, takhle. Ale tady vidíte ten původní ještě. Bylo by fajn, kdyby třeba když najedu na tohle, tak zde se zobrazilo, kolik mu to doplní zdraví. To by bylo špatný, ale. No, teďka přemýšlím hlavně, jak to uděláme. Ty kráso, Stegadon, Bastiladon, Stegadon, no ty vole. Protože... Já bych docela rád si je vyléčil prvé. A pak na něj zautočil. Takže jedno kolo... Ale prdlajs. Jedno kolo obětujeme léčbě. A druhý kolo zautočíme. Tak, výborně. To je jedna věc. Druhá věc jsou pokladníci. Kde je ten Yoda? Rytířský. Francouzský prasy! Ahoj hoj! Aha. Ahoj, já jsme fakt. Ty bláho, tak to bylo těsný jako. To vypadalo, že to je objevený. Moje APM dosáhlo vrcholu. Naštěstí jsem zareagoval nad lidskými reflexy a zabránil jsem katastrofě. no a s tebou, Čeče. Jo, počkej, vidíš to, já jsem vlastně se si dovedl, že to je morfifik. S morfifikem útočit na tohle? No úplně nevím, jako jestli Sudenburg je tím pravým místem. Každopádně... Jo, trpazlici ještě. Každopádně se hodíme do postavení sem. A uvidíme, co na toho ši. Ještě rácký. Steven Brown. A Garera bychom mohli... Počkej, hele, ty už nemusíš... Vidíte to, ono to fakt to neukazuje tu šipku. A proč to neukazuje tu... Ty žlutý šipky, to je zbytečná úplně věc, že to neukazuje. By měl ukazovat. Vezmeme to tady bokem, ať nemá ztráty zbytečný, tady už nejsou, že jo. No jasně. Vezmeme to takhle a podpoříme morfifika. Naším šedým věžcem. Horší je tahle kumulace trpajzlíků, to se mi nechce líbit. Ale nevadí. Tak, kdo se ještě může hejbat? Počkej, tebe jsem nedal. No nedal, ty vole. Tebe jsem zapomněl. Nic jsem ho dal, ne? Nedal asi, evidentně. Nic, nazdar bazar, -4 jídlo.
Jo, vidíte to těch, že to bylo na 18 sex, jsme získali tou... ale krucina, tím přepnutím příkazů v provinci. Oixl padl po dlouhé nerozhodnosti znešených elfů, kteří pochodovali sem a tam a sem a tam a sem a tam a sem a tam. A občas taky tam a sem, ale většinou to bylo spíš tam. Je to zaškrtnutý. Tak. No. Helejte se. To je ale překvapení. My budeme bojovat, ty bláho. Rychlost. No, komu dáme rychlost? Hele, nějakému běžci nočnímu. Sice bych chtěl mít všechny stejný, ale to se nedá nic dělat. Automaticky to bohužel jako úplně nevidím. A je škoda, že by tady mohlo být jakoby nějak víc rozepsaný, na základě čeho to určuje tu rovnováhu. Mogen z plamene, tak Mogen z plamene, on má tohle, má, to je strašně super, ale to je jízdní, ten, tak Mogen, pojď. Hlubinou hrozbu nemáme, což je škoda, na druhou stranu on nemá žádný střelce, tak je to tak nějak asi úplně jedno. Naší výhodou budou tři regimenty nočních běžců, s tím ovšem, že tady není žádný lesík, v kterém by se schovali, takže to asi ani výhoda nebude. Ajajaj. Jednotky jeho jsou zkušené celkem. Jde to. Máme početní převahu, to je jasný. On má kvalitativní převahu, to je taky jasný. Podle hry to je vyrovnaný, ale spíše to naklání k němu. Já ty bretonský jezdce úplně neznám, protože jsem skončil u nějakých zemanů, pak mě to za tu frakci přestalo bavit, tak... To je nevýhoda. A nepoznej svého nepřítele, že? Ale naší prostě výhodou je, sice teda dostaneme na kotel, to je jasný. Ale naší výhodou nespornou je početní převaha, které prostě hold musíme využít. Tak. To jsou hordy Skavenů. Helejte se. Naši noční běžci sem. Naši otroci sem. Vy byste mohli tvořit to nárazový pásmo, hele. To není špatný nápad vůbec. Já jsem tam chtěl dát kopíníky, protože prostě jízda, že jo, ale... Proč ne? Co to je? Kopíník. OK. To jsou zlatý, jo, tihle. Fakt, že jo? To je zlatá. Víte, co bychom mohli taky udělat? No, už je to asi... Že bychom je mohli... donutit jet prostě daleko. Ale zase tady je výhoda týhle z tý srandy. Tak je ono. Tak znova. To je škoda, že ty objekty v tom Warhammeru tady jsou tak napitel, že se nedají nějak líp využít. Což prostě nepochopíte, že jo? Už Empire Total War objekty prostě využívalo naprosto skvěle. A nemluvě o dalších Total War hrách. No, co s váma tady? Vy máte předsunutý, vás bychom mohli dát jakože semhle třeba. Až na tyhle jsou všichni schovaní. Tak, teď jsou schovaný všechny regimenty, všechny krysy. Jak je tak čeština krásná. A s váma? Dobře.
Ready now! Rikarak. Tak, no, nevím, hele. Nevím, hele, tady to postavení úplně, on je problém, že on jak má tu jízdu, tak může prostě rychle měnit. Měnit tu svou pozici a já s tím těžko budu nějak na to reagovat s tímhle s tím. Plánem samozřejmě je ho obklíčit totálně, znemožnit mu nájezdy. Výhodou by mohlo být to, že počítač je blbej a zaútočí prostě s rychlejšíma jednotkama dřív než s těma pomalejšíma. Paratože Francouz vysílá tvé regimenty na průzkum. Co to je? Královští rytíři? Ují. Rytíři na výpravě. No to vidím, že jsou na výpravě. To jste mi toho moc nepověděli. Rytíři na výpravě! Přesuňte se! Překvapení! Rytíři na výpravě! Bylo by dobrý je rozdělit ty jejich regimenty. V podstatě jejich síla je v tom držet se pohromadě, snažit se nás nějakým způsobem dostat, ale kdyby se nám podařilo jejich regimenty rozdělit. Držte se v distančním. Furt se hejbejte. Zautočte. No, distanční mi nám docela na prd, když jsou to jistci, že? To tedy v skutku. Vy dva regimenty se přesuňte semhle. Jo, počkej, tohle jsou... Co to je zač? Jo, to jsou obyčejní... Jo, to jsou klanový krysy normální, okej. Okay. Hele, otroci vpřed. Držte pozici vy. No, pár regimentů to tady odnese asi, ale zbytek to zvládá. On má i jezdce tohle? Jo, škoda. Kdyby to měl jako jenom pěšáka, tak bych ho mohl... Blbci, nehoňte se za nima, blbci. No, vidíte to, jak to pak dopadá. Se za nima naháníte. A pak to dopadá takhle. Tak, jdeme, musíme je uzamknout. Šup, otroci. Na ně. Otroci sem. No, nejsou už otroci teda, ale... Nevadí. Sebastian Leblou, toho bychom mohli sejmout. Chcete udržovat furt útok? Ne na tohle. Tak. Tady to probíhá jak? Tady to probíhá tak, že... Takhle... útočí na mého šlechtice? Jo. Ne, můj šlechtic útočí na jeho šlechtice. Nebo na jeho hrdinu. Tak. Tady je to blbé. Asi vyšleme... Ne, sem vyšleme kopíníky, tak. Sem vyšleme kopíníky a sem vyšleme druhé kopíníky. Dobře, útočte na toho jejich šlechtice. Držte, no, držíte, dobře. Ne, sem, výborně. Vy jste tak propletení, že... Ne, vy zautočte, vy se přesuňte. Tak, vy zautočte. Jo, vidíte to, já mám tohle, sakra. Já to můžu použít na to, já to můžu použít na otroky, že jo.
Co otroci? Kde jsou otroci? Tady se mi to nějak nechce líbit. Klanové krysy, skavenští otroci, skavenští otroci. Stáhněte se. A vy se taky stáhněte. Ne, vy útočte, protože to bude trvat nějakou dobu. No počkej, to je něco úplně jinýho, sakra. Já myslím, že to je... Že to je to naše vybuchování. Zrada. Tady s ním se tady nahánějí s tou jízdou. Co vy, toho šlechtice? Killujete ho? O, jasně. Vy jste šikovný noční běžci, elitní. Jednotky. Skavenmoru. No, mám pár regimentů v záloze. To vůbec nevadí. To má takhle pomalý to. No, fakt že jo. Zapte toho posledního šmejda. Vše konec. Ano. Množství zvítězilo. Ukončíme bitvu. Už jsem se lekl, že se to seklo. Ty skavení, ten skavenský let's play je takový nevyspytatelný. On občas spadne, občas se sekne. Mám taky pocit, že u nikoho jiného se mi to nestalo. Zvláštní. Jop. Těsné vítězství nám úplně asi ani tak nevadí, protože to je armáda postradatelných tohle víceméně. Ano. Takže... Nějaké ztráty tady vůbec nehrajou roli. Důležité je, že armáda odolala nájezdníkům. Problém je, že jsem spíš čekal, že budou bojovat s těma skutečnýma nájezdníkama. Že Bretonec se spíš stáhne. Že budeme bojovat s tím ještěrem tam. 265 skavenů zabil, ty bláho. To je borec. Budeme muset naverbovat asi nějaký otroky. Klanový krysy, uvidím, kolik má údržbu za kolo u nich, protože zase to nemůže přehánět úplně moc, ale potřeboval bych a chtěl bych doplnit docela rychle jednotky, no. Nejlíp příští kolo, protože s tímhle by na mě mohl klidně až odklik tomu kolo zautočit. Což na mě může zautočit, i když budu doplňovat jednotky. To je ten nejhorší případ, protože přijdu o peníze a přijdu o jednotky. Nebo mi to vrátí peníze. Mně se to stalo kdysi ve Warhammeru 1 a jinak se mi to sam nestalo ještě. Tady ve dvojce. Nevím. Že jsem verboval a v ten moment v tom kole, kdy jsem verboval, na mě zautočili. Tak teď úplně nevím, jestli mi to ty peníze vrátilo, nebo jsem o ně přišel, logicky bych měl o ně přijít asi teda. Jo, logicky je, že bych mě to měl vrátit, ale to je otázka. Jo, tak toho druhého vole nahání přes půl mapy, ale tohle si nevšímá, okej, tak jo. Dobře, dostal ne, to byl jiný. Byl to jiný? To byl on. Dostal na kotel od nás, tak bude na pomoc. Jo, počkej, já bych to mohl od to, že? Třeba. Vy blbci, spojte se proti Bretoncům. Pojďme se spojit proti Bretoncům. To by bylo super. Nevysvětlitelné hrůzy jsme vyvinuli. No, zase vyber technologii. Síla zbraně pro morové mnichy. Halucinogeny. To je samý morový mníši tady. Ale to potřebuje tohle z toho úroveň při verbování. Tohle z toho chrám rohaté krysy. Já už tady nemám žádný ekonomický. Hele, veřejný pořádek se bude docela asi hodit, tak to dáme, protože teďka je tak nějak nízký. Jo, tohle z toho je nemilé, ovšem. Tohle z toho je velice nemilé. A na druhou stranu Garer by mohl mít co říct. Této zrůdné
tomto zrůdnému činu. Jež tady trpaslíci provedli, a to pohyb naším územím. Ty bláho, my musíme to vzít shaderem. Tady for chair, ne, nejsi židle. Ty vole, proč si furt myslí, že jsou židle? Ach jo. Ne. Masterful of Masters, tady to riskneme. Doufám, že tady nebude žádný lterňák. Vypadá to, že není. Škoda. Jsem doufal, že budeme mít 1500. Nemáme 1500. Problém je, že tady už nějak poklady moc nejsou. Tady jeden a pak až tady něco. Tady teda, tady jsou, no, jenže to je loternský území. Tady 20 000 je lákavý. A tady je to neobjevené, ještě tady něco taky bude. Ale loternské území je pro nás docela nebezpečné. A není radno se tam příliš dlouho zdržovati. Tak, a Mighty Warrior Champion zaútočí na sem. Skapasala, nebo co? A Kasabar. Quick. Jo, jasně, dej automatickou bitvu, vole, to víš, jo, a pokračovat v léhání. Vůbec bych se nedivil, kdybych na to klikl. Vůbec by mě to nepřekvapilo. Vás asi taky úplně ne, co? Nebudeme nic stavět, nebudeme nic rituálovat, nebudeme nic, už asi nic, nebudeme nic stavět, protože nemáme za co, víceméně. Tak jo. Ty bláho, mě se nechce odklikávat kolo, protože nastane to, že tady budou útočit, tady na mě byla protiútok a z 32,5 minutového videa je najednou 45 minutový video a to už po předchozí epizodě nejde mít takhle dlouhý zase další, ono to je pomalý, než se to nahraje na to YouTube, to je 3 hodiny a to mě fakt jako mít 3 hodiny bloknuté, ne, to jenom tím, že nahrávám 45 minutový skavený, není úplně super. A nejlepší je, když se vám to, když vám 10 minut nebo 15 minut před koncem klekne internet, to je bomba, to je jako 3 hodiny úplně k ničemu. To mě pobaví. Tak, to ukončíme pro dnešek, protože se budou asi dít velký věci příště, tohle, on podle mě zdrne zpátky. Tady asi bude protiútok od nich, jak tak bývá ve Warhammeru 2 a taky vzhledem k tomu, že to je jejich poslední sídlo, tak často ta umělá inteligence dělá jakoby věci, že už na to peče a prostě ze zoufalství útočí. On taky může přijet sem a může to v oběd asi, nevím, uvidíme, co udělá. Tady možná tyhle zautočí na nás, uvidíme příště. Pro dnešek je to ale všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Skaveny, které snad brzy dokončíme, možná uvidíme. Co loterne? Ježíš, ono to je na 20 kol, to je poslední, to mi nikdo neřekl, já myslím, že to je zase dalších 10 kol, ono to je 20 kol. Ty bláho, 20 kol se brání chaosu? Ty vole, tak to ne, ještě že jsme skončili tady. A, tak jo, mějte se, čau.